Důležitou pomůckou je také oboustranná mazací tabulka násobků ve 30 kusech pro každého žáka, tak aby s ní mohl pracovat každý žák samostatně, kdy v první fázi vyhledávají pozici násobků v tabulce a dále z druhé strany, když je prázdná, mohou tuto tabulku využívat k různým hrám a pro cvičení. Já velice ráda používám Kimovu hru, kdy děti mají před sebou svou tabulku a na tabuli nebo na koberci jsou rozložené různé násobilkové spoje, na které se děti musí nějakou dobu dívat. Po pár vteřinách tyto karty otočím a úkolem dětí je zapsat do tabulky správný výsledek, ale samozřejmě ve správné pozici.